Země pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každý týždeň v našej distribučnej sieti za rozprávkovú cenu. Predstavujeme vám nasledujúce DVD. Rumcaj s Mankou zatím mírně vstali. Manka krmí Cipíska ze stříbrné lžičky a Rumcajs mu po štipičkách přisoluje kaší. Najednou jim do okna vletí to daleké troubení. A za týždeň je v predaji DVD o zbojníckom synkovi Cipískovi. To bolo vtedy tak, keď sa Cipísek narodil, začala Rumcajs opäť obuvníčiť v Jíčíne. Celé vojsko sem táhne od zámku přes ring. Monšér! Volá kněžna na kníže pána. Bez lšišky se mi nevracejte! Na 100-minútovom DVD je 13 príbehov o Cipískovi, Manke a Rumcajzovi a vy sa máte s deťmi na čo tešiť. Drží v kolibce a už má co dělat s celým vojskem. Jde sem návštěva a víte kdo? Za týždeň tiež vychádza ďalšie dvojhodinové DVD nové dobrodružstvá Ferda Mravca 3-4, animovaného seriálu na motívy Ondreja Sekory. Teď to vypadá jako náš pytlík. Pojď dál. Co je? Ty ani nepozdravíš? To je počasí, ještě, že teta Erna tak dobře plete. Hlavně ten kulich ti sluší. Nebudete mi věřit, co jsem našel doma ve sklepě. Knížku s jednou starou legendou. Už se moc těšíme, ale napřed se trošku ohřej. Tak se hezky usaďte a já vám budu přečítat. Neznám nic krásnějšího, než poslouchat příběhy u krbu. Takže... Kúpte deťom DVD nové dobrodružstvá Ferda Mravca 3-4, jedinečne nahovorené Markom Ebenom, Petrom Nárožným, Jiřím Lábusom a ďalšími. Malá vidra nás poteší za 2 týždne. Vidrísek sa učí loviť vo voľnej prírode, stretáva sa s množstvom zvieratiek a poznáva nových priateľov. A ve vodách plavou struzy štěky líny. Zdálo se ti zdálo, že ta voda živá, teče krajem teče a jakoby zpívá. Obľúbené 100-minútové DVD Václava Chaloupka s kúzelnou hudbou Samsona Lenka poteší nielen deti, ale tiež milovníkov prírody a zvieratiek. A Žofka si říká, tohle se mi nějak nechce líbit, tohle je mi nějak podezřelý. Vstávej, říká Květoslavovi, nespí, říká Bořivojovi, podíváme se jedný věci pořádně na zoubek. Žofka s jej partou nás navštívia v 2. dieli za 3 týždne. V dobrodružných príbehoch odhalí zlodejov, postará sa o svadbu a zažijete s ňou, so slonom, klokanom, myškou a ďalšími zvieratkami veľa zábavy. Je to vážně tohle probohy, jak říkal pan Jezevec, jenže Žofka se nesměje, Žofka říká, koukejte se dál, tohle by měly být krocany a perličky. No to je teda vážně kabaret. Řechtá se Standa, ale Žofka zavelí, jdeme. A slepice, krocani a všichni ostatní zírají, co je to za návštěvu v tak nezvyklou dobu, ale to už říká Žofka. Dobrý jitro. Tak co, drůbeži, jak se vede? DVD Žofka a jej dobrodružstvá 2, ktoré neopakovateľne nahovoril Petr Nárožný, patrí k istotám na DVD, ktoré deti potešia. Všecko nám ukradli 2 zloději, jenomže nesmíme říct, jak se tělo jmenují. Protože by nás prosím všecky zakousli. Ale to už je Žofce všecko jasné. Tak jasné jako tohle slunečné ráno. O ničom nerozmýšľajte a choďte do našej siete.
Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok. Zoologická zahrada je jen chavá náhrada. V pralese skotačit, tu chuť nelze potlačit. Přejte nám víc radosti, chceme užít mladosti. V kleci jsme celý den, tak ať se taky zasmějem. Umbaba, umbaba, umba, umba, Ale Krtek říká, já jsem jako něco provedl, nebo co? Jestli jo, tak promiňte, ale já o tom nemám ani ponětí. A Karolína, která přečetla fůru knih, říká, no jasně, jak by mohl vědět, co provedl, když je od malička slepý jak patrona. Napsal to němuž pan Aristoteles a ten nikdy nelhal. A Žofku mrzí, že na Krtka tak věla a tak říká úplně jiným tónem. Ale chudinko malá, tak ty nevíš, co si proved. Asi proto, že nehraješ kuličky, viď? Načež se Krtek zeptá, co jsou to, prosím, kuličky? Ale Krtek, ten opálený penzista je pan Brož, ještě loni prodával lístky na plovárně, byla to hrůza. Všichni se koupali, jenom on, chudák, seděl celé dny na slunci, ještě ke všemu měl malé uši, nic neslyšel, hulákali na něho, tak si pořídil větší, odendavací, je to praktické, když už ho bolí pravá, ovívá se levou. Ale horko je mi pořád, můj tajfl, povídá nakonec pan Brož. Nejvíc závidím tam tomu Mrožovi, tomu je hej. Ale